Ahoj. Kde jsme jeli? Piči. Mega piči. Potřebujeme to ještě něco říct. Za pár minut nás čeká Pod obnovy, což vy uvidíte v kině až mnohem později. Ale nás to zajímá. Uj, to nebude, považím. Péro. Co děláš? Právě jsme v Praze a jdeme na Bod obnovy podívat se s předstihem, abyste měli ještě aktuální recenzi na tuhle novou českou, možná pecku z sci-fi. Jako dřív než já budeš mít recenzi? No tak to teda dám! Dřív než ty mám vždycky recenzi. Co poslal? Tahnu vás to přímo z toho. Neumí z Instagramu, neumí z Instagramu. A pak vyjde. No, ten nový Mario. My jsme tady. Dobrý. Já jsem tady kůra. Jak od maminky. Plant-based od maminky. Jako to je ženový maminky. To je vejt. To budeme mít aspoň na jeho na hero. To budeme mít aspoň na jeho do díket. Čau. My tady už máme jako muset. Tady se domlouvají biznisy. Víš, proč jsme se slyšeli, já budím. To o nějakým pyramidovým schématu. Sešli jsme se v KFC. A víš proč? Ne, protože nemám kancelář, ale protože... Klonil jsem to, že byl vizionář. Dal jsi Oreo shake. Dal jsi Oreo shake, kámo, Oreo shake je strašně dobrý. Kámo, to mě popičí, jak to je a potom ho tam jako obejme, že jo, a ta starší verze té dcery, to je tak dobrý, vole. A Kuba furt žere. Hej, já už bych rád dojedl a něco řekl, ale... Ahoj! Kubo, proč jsi vůbec ne? Protože mě máte rádi. Halo, halo, slyšíme se? Slyšíme, výborně. Tak, dobrý den, dámy a pánové, já vás tady srdečně velmi rád vítám u téhle speciální před premiéry, kdy tady máte možnost vidět nový český sci-fi film Bod obnovy. Vyhodili ven, vy 3 den pintovali třeba... Co na to říkáš? Skvělý, moc se mi to líbilo. Samozřejmě je to žánrově trošku klišé, ale je to moc pěkně provedený a já jsem z toho dost spokojený, hlavně vizuálně a audiovizuálně celkově. To bylo super herecky, to bylo parádně obsazený a dokonce mě to bavilo, nestrácelo to dech ani ten výhled. V roce 16 jsme... Protože jsme je rýsal. Ještě jsem se vlastně tam v televizi, jak tam, myslím, ohlašovali, že oni jsou hledaní, tak tam bylo logo EZO. Jo. A to bylo jako HBO, to očko, ne? Tak si na to řekneš, kudu. Teď nic. Tohle. Co plný to vymu? Tak jo, mám za sebou Pod obnovy a teda velice rád, že jsme můžeme být pišní. Já nemusím se vám to posílat na závěr. Má pravdu přece. Velice mě překvapilo i to, že většinou vývávku těhle... Jak je podřívá to zášku, co jsem říkal, že nevím. Přesně. On ti úplně vykrádá. Jak dobře to zahráš. Úplně smíme. Co je na to řeknu znova? Drž piču. Pojďme zachránit jinou distribuci, pojďme zachránit svět fotografii, chci víc, tak to prostě vydělá více one man show, že jo? To by bylo docela příjemný, ty byla, ale já už jsem si, že nežijeme v takové optimistice. Thank you.
Už jim, když... Tak co, teď už mi řeknete vaše dojmy.